Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Space Engineer. Jsem tady dneska zase s Michalem, který nevím teďka, kde je. Mišo, kde jsi? Tu, ahoj ty. Nezder. No a dneska, Mišo, co se dneska bude dít? Pověz nám to. Otoč se. Otoč se? Tamhle, jako na tu loď, nebo na co? Tam silný neznámý signál, last no location. Do you know what it means? Musíme. 20 km se nám tady objevil silný neznámý signál, takže uvidíme, co to bude. Míša poletí tady z naší rozebírací lodi, rychle jsme tam přendali jsme tam nábrusky, jo? Nebo respektive řezačky, takže cokoliv rozřeže, tak se mu bude dávat rovnou do inventářů, takže budeme mít aj docela dost matrošů. Já jsem, vím, že už dvě epizody zpátky jsem říkal, že tady tuhle tu loď budeme svařovat a kdesi cosi, ale ještě jsme si tak na to nějak nedostali, no takže uvidíme. Já beru každopádně tady tuhle tu loďku, Míša bere tu druhou loďku a my letíme za silným neznámým signálem. Tady tuhle tu loďku my jsme ji nemuseli brát, ale je to lepší, protože já nemám flašky vůbec, jakože hydrogenové, ani oxygenové. Takže radši tam poletíme takhle. Kde pak tě máme? Já tě nevidím. Ať se do sebe nikde nevrazíme. No to nechce letět vůbec. Jo, vidím, ono to letí pomalu. Tož, vole, ona je to jak kdyby svářecí loď, já jsem to tam nedělal silné trysky, víš co. Já jsem hrozně zvědavý, co tam bude, jo, jako na silném signálu. Doufám, že nás tam nic nezabije. Když tak máme řezačky, to rozeberem. No jasně, no. Já se tam prorozebírám až... Uvidíme, každopádně my se vám ozveme, jakmile tam nějak prostě doletíme, jo. Tady tohle je nadlouho, takže pohodička. Ok, dámy a pánové, máme tady lehčí takovou změnu. My jsme nějak nečekali, že to jako poletí, no, tady ta mašina. Jako jsme už skoro na dostřel, já zapínám tlumáky. Zapínám tlumáky, kámo, ty vole, to letí rychle, to je něco malinkého hrozně. Že jo. Silný neznámý signál, já jsem 300 metrů od toho. Já také. 100 metrů. Už to vidím. Co to je? To je jako silný neznámý signál. To... Nestřelej potom. Já to jdu rozebrat, vole, co? Opatrně to nebouchne. Ty vole, kámo, tak děláš si prdel, ty z mě teďka přiletěl úplně. Ale už jdu potom. Silný neznámý signál, vole. Takže já vystoupím. Tyvo, ono to letí. To začalo letět, kámo. Kámo, rozeber to, vole, dělej, ber ho. Ber ho dom, vole, všecko. Kámo, to je komické, vole. Já si stejně myslím, že je to bomba, vole, že se k tomu přiblížíš, ty vole, a bouhne nám loď. Piču, dívej. My jsme... Jo, byla to bomba. Byla to bomba. Co řezáky, v pohodě? Jeden je dole, jeden je půl. Jeden je v pohodě, nevadí. Tak tady je led. Tady je šrot. Ono to fakt byla bomba, ty vado. To byl dobrý bejtíček. Asi jo, no, hej. Ale jo, tak už se mi nezda myslím na jako velké lodě, nebo... Já jsem právě myslel, že je to velká loď, jo, ono tam bylo... Dívej, už to beru. Hlavně mě nesraz lodí, já to tady taky řežu, jo, v tom vesmíře. Jo. Jsou nějaké čudlíky. On to bez tak mělo do něčeho narazit. No, je to možné. Je to možné. Tak, vidíš někde moji loď? Jo, dobrý. Jdu ti ho rozebrat. Ne, nedělej. OK, tak tady tohle jsem docela nečekal, no. Tady tohle, já jsem čekal, že toho bude daleko víc. Ale jestli jenom jeden grinder, tak je to v pohodičce. Hlavně, že to nerozjebalo ten reaktor, no. Já jsem tady na té svařovací lodi, kámo, nedělej kraviny. Já jsem tady na té svařovací lodi nedal trysky jakože dolů. Jo, jakože toto, takže to je docela chybička. Myšle to ještě budeme možná na přistání muset nějak doladit, ale to zvládne, tam je gyroskop, to zvládne. Nic, my letíme teda zpátky, já jsem čekal, že tam prostě něco bude úplně ultimátního, že prostě něco rozebereme. No tak nic, tak to byl waste paliva tohle. Ale prostě stává se. Nic, letíme zpátky. Letíme zpátky, let někde prosím tě dál ode mě, jo, hlavně. OK, tak my jsme tak nějak teda úspěšně doletěli zpátky. Já tady nasedám do naší jontové svářečky. Já jsem tam předělal teďka zase zpátky svářečky. Udělal jsem ty grindry.
Tady si teďka připíchnu se tady na konektor. Míša mi řekne, co potřebujeme na to, aby to mohlo letět, tady ta mašina. Co jsme tady, a potom vám to, nebojte se nic, všechno vám ukážu, všecko bude ukázáno, nebojte se vůbec nic, no. Je to opravdu velká loď, dali jsme si na tom extrémně záležet, samozřejmě ještě není dodělaná, protože Míša zase řekl něco, co je tak na 10 partů práce, jo. Ale to nevadí. Míšo, co teda potřebuješ, jo? Prosím tě, říkej. Dobrož, takže, když to spočítám. 2000 years later. Wow, ty vado, má to docela problém se to odlepit od země. Jsem tam trošičku přeložil, jsem tam dal 112 tun, ty vado. Tak, a co mám svařovat? Všechny ty trysky obrovské. Ty obrovské trysky, jo? Ty krása. Tak to jsou zvědavý. Jak dlouho to bude trvat, jo? Schválně. Ježišmarja. Co jsem udělal? Potřebuji svářečku další. Já jsem s ní napral, vole, tady do toho. Lojzo, je normální. Ok, tady svařím ty vadoty. Rampy. Lojzo. Ono je to hrozně těžké, kámo, teďka to vozidlo. Tyvado, tohle se mi líbí. Potřebujeme tady na tady tohle auto udělat ještě svářečku jednu. Já tady někde přistanu. Já teď mám, počkej, já mám teď rozdělanou práci, vidíš? Máš rozdělanou práci, jenom jestli ty nekecáš mi tady tak trošku. Ne, snažím si tady vymyslet nějaké hydrogenové flaše. Kámo, já jsem si říkal, že něco cítím, tyvado, že to něco smrdí. A Míša přemýšlí, tyvado. God damn it. Ne, ty jsi dobrý, vole, ty jsi vtipálik, člověče. Vtipálik, já jsem šnědl v té vtipnej kaši. Tak, kámo, ale dopředu bych s tím vozidlem potřeboval hýbat. Ne. Jako já tam mám 3 velké trysky a mám tam přes 100 tun materiálu, nebo respektive přes 70. Dojď jo. Takže docela, vole, v pohodě. Teď si tě zeptám já, vole, co ty nekecáš? Ne, nekecám nic. Víš ti vůbec, co jsou to ty smrtvouny, kámo? Ne, si vole, máš jednoho, vole, doma. Smrtvouna? Tak, kámo, pojď navrh. No jako je to basic navržené, já jsem tam narval max 70 tun, no, ty skla vážily o něco míň. Takže vado tak, jako no. Nic, zase tam musím dodělat tu další svářečku, nebo takhle, tak nemůžu pracovat. Jo. No jo. A potřebuji komputery a velké trysky. Svářečka, jo, dobré, já to ještě mám. A potřebuji ocelový pláteník, který bych tady někde měl mít. Kámo, já jsem to prostě nevím, nějak se mi do toho prostě povedlo narazit, jsem prostě dobrý. To jste nejlepší. Tak, konstrukční součástka, počítač, motor, ocelový plát. Myslíš, že to tady mám takové věci? Konstrukční součástka. Ocelový plát. Motory jsem taky bral. Počítač. Jasné, všecko máme. Kámo, dej si tyhle držku k tomu nějak jinak, tyhle, nebo mluvíš jak takové, jak máš ty břicho mluvce, akorát ty do toho mluvíš prdelí. Chápeš. je to trošku. Teďka máš říct děkuju, Luky. No tak to zase tak ti, vole, ego nezvíš. Vůbec jsem tě nerozuměl, ale zasmál jsem se tomu stejnak. No, tohle to dáme do svářečky, takhle tak. Ha. Vole, ty vole, já jsem tam dal i ty trubky, ty vole. Takže není to Lojzek, je to Lojzek. Je to borec. A to je on. Tak, dobrý, už máme druhou svářečku, já si ji zapnu tady. Už mám jednu flašu. Výborné. Děkuji. To jsi mě rozuměl, jaká je? Jo, teďka jsem tě rozuměl, že máš jednu flašu, no. Dobrá, hotovou. Tak, skupiny, svářečky. Ne, tam ne. Tady, takhle, zapnout. Jo, dobrý, já si tu druhou musím zapnout manuálně. Ne. Tak, výborně, teďka máme teda obě dvě zaplé, já tady nastartuju motory. Já musím svařit prvně to co je tady, fakt ty materiály jsou těžké tady tyhle jak svině, já jsem tam měl předtím sklo, měl jsem tam ty nosníky a vařil jsem s tím úplně normálně, ale tady tohle z toho, nevím jestli je to těžší, jestli může se stát, že se tam toho narve stejně, ale je to těžší.
Nevím, no. Každopádně musím dávat příště pozor. Zadina. Tak pojď, kámo, svářej tu trysku. No, dobrý, už mi asi došli matroše. Kámo, tohle z toho, mně se to prostě hrozně líbí, jak to je jednoduché v tuto chvíli, jo. Si prostě vemeš, že tady jako jenom takhle tak jednoduše sváříš. Drandí si, dívej, tři platformy najednou. Kámo, neběhej před těma svářečkama, docela to pálí. Bere to 20 životů na šlupku. Docela jako sranda. Funny, haha. No, kámo, už mám 88 kilo. Teda tisíc kilo, jakože toto 88 tun. No a já teďka letím teda k dalším tryskám. No, to jsem potřeboval. A potom ber, vole, metalgridy, které ti začne vyrábět, no? Jo, dej je tam vyrábět, no. Dej je tam rozhodně vyrábět. Oni jsou jenom na těch křídlech, ty trysky? Ano, ano, jsou to to. Ale to ještě potom vyřešíme a to je základ, který potom... Jasné, když jo, však určitě. Ono akorát teďka prostě bude muset svařovat, protože to je prostě... Ježiši Kriste, ne, zvedí se! Kámo, co je? Slyšel jsem, kde jsi lusknul? Ne, nelusknul jsem nic. V pohodě, nic mu neje. Lachy odraz mozku len. Narafali jsme. Okay. No, ty medal, kdy se tam dají potom ty mříže, tak to bude v pohodě. Už svařuju další trysku. Ještě pak musím dovařit aj ze spoda. Já svařuju ty flaše. Jo, určitě. Ať to něco málo vydrží. Budeme mít tři flaše, myslím, že jako ono, tady ta svářečka bude úplně luxusní ve vesmíru. Já to rozumím. To ti říkám na rovinu, ale teďka zatím to je prostě slabučké jak svině. Ono, na nich je napsané na těch tryskách, na těch jontových, že prostě jsou nejlepší ve vesmíru, no. To jako... To rozumím. Ale tady prostě je to slabučké, jak vínečko. Vínečko dobré, Moraví. Pěkně. Každopádně já potom celou tu loď ještě ukážu vlastně. Míša vám řekne, kde co bude a jak to má ještě na plánu, akorát prostě. Toto nevím, jestli to bude mothershipka, ale bude to prostě větší loď nějaká, jo, takže. Takže tak, no. Tak. 4000 materiálů, kámo, ty vado, to bys tam nosil ještě zítra. Jakože do té jedné trysky samozřejmě. Co tady povařím takhle? Kámo, to mě hrozně baví, to sváření tady tou lodičkou. Jo, ty prostě tady můžeš jenom takhle, tak prostě... dívej se na to, jo. To je úžasné. Ještě postav jednu a budu... Jo, však potom zreplikujem, tady je nějaká ta kravina na to replikování, já nevím přesně, jak se to jmenuje. Emitor, ne? No. A ono to vlastně replikuje lodě, vy si vlastně ji skopírujete. V podstatě CTRL-V, CTRL-C na soubory, ale potřebujete na to ty suroviny. Takže tak, já jsem ještě tady nedodělal tu trysku ze spoda. Nebo aspoň mi to tak připadalo. What the hell? Fíček, vata flíček. Vata... Filíček, ano, přesně ten je to. Filíček? No, já příští karga naplním těma metal gridama a ještě tam dám aj venkovní pláty, protože jsem tam dal teďka 2000. Tak, tuhle tu jsem posvařoval, to je dobrý, ale tady jsem se nemohl dostat, protože jsem to měl hrozně úplně ultra těžké, že jo? Jasně. Myslím si aspoň teda. Teďka už bych se tam měl v pohodě dostat. Trochu, ale když se pídeš z vrchu, tak ten loď, jak má ještě ten podstavec, co jsem trošku vymyslel, tak to vypadá úplně jako. Jo, teď já to potom divákům ukážu všechno. Akorát prostě teďka chceme svařovat, že jo. Tak, jaké materiály mi zbyly? Zbyly mi motory, konstrukční součástky, no jako moc mi toho nezbylo tady, počítačem mi ho nezbylo. Jde ještě dovařit aj ty zadní trysky. Jo. Jakože ono zatím budou asi tahat i ty křídla. Nebo hlavně ty křídla, tady ty zadní, co jsem tady dělal já, tak zatím nebudou využitelné, ale já tam do nich aspoň nasázím materiály. Ať to tam je. Jako loďka myslím si, jak bude hotová, tak se vám bude jako hodně líbit. To jako...
To jako bude fakt extrémní, protože říkám, s Míšou jsme si fakt dali záležet na každém kousku, takže... Takže yeah, to bude prostě paráda. Tady ta svařovací loď, co jsme tady vlastně minule udělali, co jsem tady jako trošičku aj nervil, tak... Myslím si, že plní svůj účel úplně maximálně, co může. Kamo, proč to děláš? Proč se o mě zabil? Jsi letěl hrozně moc rychle. Tady ta loďka jako letí třeba jen tak 5 za hodinu, jo? A ty prostě dokážeš se zabít. Je dobrý, dejte Míšovi palec, protože prostě, jo, je dobrý. To není fér. Jako snaží se. Tak, dobrý. Co potřebuješ, povídej. Říkám, že život tady ve hře není fér. Tak to není fér. To není fér. Tak tohle není fér. Vůbec nevím, jak jsem to dokázal, prostě letěl jsem bokem. Furt bokem, jo? Furt bokem, ano, drift vole, tady po souši, teda po titánu a potom boom a na rafalizme. Tak, kolik mám? Teďka mám třeba 63 tun, já tomu nerozumím. Co děláš? Jsem nepochopil teďka. Kámo, neřezej do mě, ty vole, nebo tě tak rýpnu, ty vole, tu řiťu. Tak, zapnu si svářečky. Kámo, proč mi... Ne, vole, on mi tam odřezává podvozek, ten debílek. Ej, já tě jenom sejmu, kámo. Já teďka tam, ty vole, teďka si zničím trysky, ty lojsku kvůli tobě. Co dostane si tak ty... Ježišmarja, kámo. Mně se teďka možná něco upálilo. Možná bys to měl vypnout, vole. Franku, ono to hoří. Výborně, je to hydrogen, kámo. Vypni ty trysky, všechny je povypínej, vole. Všechny si je zaklikni do polička a jde je vypnout. Ať mi to nesežene ty ve svářečky tady. No. A pak všichni zmáli. Svářecí loď ty ve rozstavená, vole, tady větší svářečkou. Už to vypl? Já. Nevypl. Vidím, jak to tam touruje, debílek. Ne, fakt, cer na to, vole. Jako já to nebudu tady znova opravovat. Já bych zkusit, aspoň. No to já už to vypnu. Control panel. Ty než to vypneš, já dovařím další trysku. Všechno to jde. Tak. Tak, mrkni na to. Jestli to tam je všechno, nebo jestli se tam mám ještě vrátit. No, rozhodně ne, svařil jsem jenom 2 vodíkové trysky. No, jako 2 vodíkové trysky, já vím, že jsem svařil jenom 2, ale... Jestli... Tady třeba něco mi chybí ještě. Aha. Tady třeba ještě ze spoda mi něco na to chybí. Nechce mi to svářet. Podívej se tam, nebo mám, já zkusím vysednout. Podívat se, komu mám říct, jasně, to nemáme. No, to je potřeba. Dobrý, takže pohoda. Nic, ale jdeme na ty další. Ale jako svářečka, jako musíš uznat. Jo, já jsem to dělal podle tutoriálu vlastně z internetu, já jsem to říkal, ale udělal jsem si to ještě trošičku po svém, protože Borec to měl na planetě, Borec to měl na 1G, on tam měl ty atmospheric thrustery. A ty mu to tahali jakože hodně slušně. Ty mu to tahali hodně slušně. No a já jsem to musel udělat po svém, protože jsme na 0,25G. Jo, a nás by to tak neposlouchalo, jak jeho. On tam měl malinké trysky, jo, možná to měl nějak jakože upravené. Ne, Luke, no. Základní věc, měl to líp vycvičené, jo? No, to asi určitě. Já kámo, mě kousl. Jo, dobré, tady taky potřebujem kovové mříže. Já už jsem se teďka dvakrát hitnul o to. Jo, tady velké ocelové trubice 40 a tady ještě z druhé strany co? Ten kontrakční komponent. A ještě co si? A velké trubky a podobně. Kámo, já tě zabiju, ty vole. Já si musím lidi dodělat ten podvozek, protože Michaliana, ty vado, mi to tady celé zrušila. Vole. To je na schvál připravené, ty vado, aby přišel a zničil mi to. Ne, ty chceš počuní, vole, neser mě, vole, nebo pičo, týž, vole, bude. Kámo, ty jsi to všechno, ty jsi to dělal opravdu pečlivě, jsi to řezal. Já si říkám, ty vole, co to tam řeže, ten mamlas. Dobré, pohodička, už to za chvíli máme, už jako. Takhle se řeže, ty jsi to. Jde dělat ty metal gridy, ať můžeme toto. No, jo, dá se. Jo, dělají se. Jo. Tak lahoda je hoda. No. Já ani nevím, jestli u sebe mám ještě nějaké trubky.
Jo, mám jich tady ještě dost. Dobré, tady tohle by mělo být taky dovařené, kaž. Pohoda. Tak, já jsem si dal teďka first person. Snažím se tu loď ovládat s first personou, takže když by něco vybouchlo, tak jsem to já, jo? Nevím. No, mám o 2-3%. Já si jdu ještě doplnit ten. Kysličník do krve, pořádně. No, tady stačí nasednout do tohoto. A už by se to mělo dobíjat. No, báječné. Pohoda, tady to máme na 99%, což je taky parádička. Tak, paráda. Hej, už jsem přepeklo další, vole, 400 metal gridu. To je dobře, to je dobře. Říkám, musíme zajít teďka hodně těžit, no. My jsme, jako, ono se to nezdá, ale ono se docela jako spotřebovává. No, spíš, no, ta loď docela stála hodně. Proč se to nesvařuje? Co nám chybí? Jo, tady už je to taky hotové. Dobrý, takže... Jo, a trysky, Míšo, třeba na přistávání? Jakože spodní trysky? Jako aby to tlačilo dolů? To bude váha. Zatím to bude váha. Zatím to bude váha? A to vozidlo má ale lítat ve vesmíru hlavně. No však bude, ale jako... To je základ, abychom jenom vyzkoušeli, Já ti nevěřím, vůbec... že to tam určitě nedodáš. To píče, já vím, to je... Ty nenadávej mi tady. Ale to lidí, to je hrozně... Jdu si pro ty metal gridy a jdu to dosvářet, jako. Ne, tady jde o to, abychom to jenom zvedli, jestli to unese. Jasně, já vůbec nevím, jestli to tady ty velké trysky jako unesou. Kolik jsi říkal, že to má, jenom nasedni do kokpitu a řekni divákům, kolik to má? 2315 tun. Dobré, a toto ještě nemáme posvařované a to tam ještě nemáme celou přijít, jako. No. To bude docela, jako sranda, no. Já jsem zvědavý, jestli ty dvě trysky to unesou. Ty krávo. Klobouk dolů. Tak když tak uděláme další, no. Já si myslím, že to neunesou, ale uvidíme. Jestli to neunesou, mám plán, že bychom plesli ty další 4 trysky. Ale to je úplně luxusní plán a vypadalo by toho chůl, ty lidi vole hleděli. Jo, okej. Já to jdu navrhnout. Běž to navrhnout, já si tady vemu 600 metal gridu. Dámy a pánové, takže jsme zpět, jo, já jsem musel bohužel restartovat hru, nevím, nějakou chybičku tady mám, prostě mi zmrzne obrazovka a vypne se mi to, nevím, jestli jsem něco, prostě se mi tady zhořelo na kompu nebo něco. Každopádně my to takhle tak s Míšou tak nějak zhrneme, jo, já vám ukážu celkový vzhled té lodi, protože ta vypadá opravdu mega mazec, jo, když se takhle tak na to podíváte, tak to má prostě takové křídla, tady vzadu je vlastně řídící místnost, tak kdyby kokpit. Tady bude samozřejmě hangár a tady vlastně v tom středu, kde se spojují všechny ty věci, tak tam bude industriální zóna. Já vám to ukážu takhle tak zevnitř. Není tam ještě nic dodělaného, ale jakože ta základní konstrukce je tak nějak dodělaná. Jinak trysky máme vlastně tady vlastně zvenku dopředu dozadu, že jo, velké, tady nahoru. Tady Míša teďka dodělal další, kdyby náhodou to nezvedly ty dvě, je možné, že to nezvednou, takže já si myslím 100%, že to nezvednou. Takže tady tyhle ty trysky tam určitě budeme potřebovat. To ještě do příště uděláme, ale dneska si vyzkoušíme, jestli se to vůbec zvedne, jo. Mělo by to být napojené na hydrogen, mělo by to být perfektní. No. Takže já jsem tady dodělal i ty trysky, takže tak. OK, takže takhle tak nějak vypadá celkový vzhled, tady ten kokpit, jo, ještě to budeme určitě s Míšou ladit, jo, Míšo? Takže tak, a tady ve vnitřku vlastně máme ten hangár, že jo, plánovali jsme s Míšou, což bude teda mega epický zásah do konstrukce a do všeho, že střecha se bude zvedat na pístech, bude prostě na pístech, kdy se ona zvedne, my tam naletíme, ona se zavře, jo, bude to na čudlík nebo na senzor nebo na něco takového. Míša je vesmírný inženýr, takže on to prostě zvládne udělat. Každopádně tady v této sekci, tady někde to bude dělené nějakým sklem nebo něčím takovým a tady bude industriální zóna, kde se bude vyrábět fakt jako hafo věcí, budou tady baterky, budou tady generátory, budou tady hydrogen flaše, kde vlastně se bude schovávat vodík, aby jsme mohli pohánět tu loď vůbec nějak. No, tady v těch křídlech budou možná nějaké zbraně, bych si tak typl schované nějak, jakože prostě nějaký muniční sklad nebo něco takového. Samozřejmě je tady palivo na vodík zase, jo, je tady flaše, kdyby zásoba pro každé to křídlo, ještě zvlášť tady jedna flaša, jo, dopředu, dozadu,
dolů tryska vlastně, takhle tak to vidíte, Míša už tam grilluje barbecue, takže ano. Hej. Hej kámo, proč jsem se tady propadl? OK. Mhm. My letíme, Jacku, my letíme. A to ještě nejsou hotové ty přední trysky, jo? Jo, letí to, jo. Kámo, no tak to je hustý. No každopádně tady to tak nějak máme, jo. Já jsem tady ten kokpit navrhoval, to jsem navrhoval já. To ještě samozřejmě, jak to bude dodělané, tady je jedna tureta, tady bude druhá, jo, je to celé ze skla tak nějak udělané, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Tady máme vlastně takový vchod, jo, tady bude nějaký skleník, něco tady uděláme, nějaké planty, jo, aby to zase vypadalo i jakože to je prostě obytná loď, jo. No a když vyjdete úplně navrch, tak tady máte vlastně dva řídící kokpity, jeden Míša má tady, já mám tady. A vlastně loď bude moct být řiditelná, že prostě já třeba budu dělat operátora, nebo respektive budu střílet z turet. Že vlastně tady si můžete nastavit ty turety, že za ně můžete střílet za tady tyhle sty, jo, takže. Jako určitě se těšte do příštích dílů, jako to bude mega mazec. Já si tady jdu vzlétnout. A pojď Míšo, zvedni to. What the hell, kámo, mothership. Kámo, ej, postoj. Stoj, tyve, mě tady lítala tady ta loďka, ono to nemá žádnou parkovací nohu. Aha. Kámo, já jsem jenom viděl, jak se to šine, jak kamínek normálně, který se sype ze skály. Dívej, je to divákům z dálky, Ukážu, kámo, když ty vado, mě to tady zakrývá všechny lodě. No a teďka by se měl vyhýbat Meteor Stormu. Tak, já tady ještě vypnu trysky, vyprosím je. Hlavně si hlídej vodík, Franku. Kámo, no tak to je mega mazec. Skoro žádnej vodík, no. 54, mám 51. Bacha, letí meteority. Pohodička. Každopádně, dámy a pánové, takhle tak nějak bych si představoval prostě... Něco tam zhořelo. Něco ti tam teďka zhořelo, anebo meteority tě zasáhly. Ne, nic mě nezasáhlo. Spíš tady půjčil tu tvojí podpětovou věcí. Jo, stává se, no každopádně, dámy a pánové, tady tohle to bude všechno pro dnešní díl. A jako určitě si budu vážit nějakých palců hore a odběrů, jo, protože prostě je to fakt mazec, protože toto jako, něco takového se strojit nám bude ještě dlouho trvat, než to vůbec dáme celé dokupy. Takže se určitě ještě, no. Mazec, dobrý, dámy a pánové, mějte se a zatím čus.